Já vás vítám u dalšího videa ze hry Svine HD. No a máme tady pokračování světý prasečí strategie. A máme tady předposlední misi za prasata. Konec ušaté peruči. Naším úkolem je zastavit zaječí bombardéry, který jsou schopný přenést novou speciální bombu, kterou zajíci vyvinuli. Dá se teda očekávat, že je to atomová bomba. A tu atomovou bombu chtějí hodit přímo na naše hlavní město. Dokážete si to jenom představit, kolik nevinných čuníků by za to zaplatilo? Ne, tohle se nesmí stát. Přeci zajíci nevyhrajou válku jenom kvůli atomové bombě. Jenom kvůli, no, jako jasně, no. Prostě potřebujeme zastavit všechny jejich letadla, který mají na letišti, který je před náma. Tady je to letiště, tady jsou ty bombardéry, tady jsou ty vrtulníky. Všechno tohleto musíme rozstřílet na kusy. Jenomže probojovat se tam rozhodně nebude jednoduchý. Celý letiště je hodně dobře bráněný a zdá se, že hlavní zaječí armáda je tady. A právě tady se s ní musíme utkat. Jenomže my máme ještě 500 peněz, za který můžeme něco nakupovat. A jak jste mi v komentářích tak nějak napsali, je to předposlední mise. Měl bych koupit zásoby. Potřebujeme co nejrychleji dopředu, přeci nechceme nechat zničit naše hlavní město. Takže zásoby koupíme. Je potřeba co nejdřív opravit naše tanky, probojovat se vpřed a dostat se k letadlům. Nemůžeme ztrácet ani vteřinu. Každá vteřina je opravdu drahocená v této misi. Tak jdeme na to. Jdeme pokračovat v odstřelování letiště a mezi tím opravíme tyhle tanky. Jo, to bude dobrý. Hnedka tu máme první bunkr, s tím, že já jsem nad tím tak jako přemýšlel, jak bychom to mohli udělat, aby to bylo co nejrychlejší to ničení těch bunkrů. A ono, raketomety mají velký dostřel, takže budeme používat raketomety na to. Společně s Artinama, že jo. To bude dobrý. No, sice nás budou střet ty Artiny, ale ty nás budou asi střet stejně, že jo, s tím nic neuděláme. Opravy jsou tady, ty vezmi průzkumníka, potřebujeme ho taky opravit. Super, jeden bunkr je zničený, no, začínáme dobře. Schválně někdo počítejte, kolik bunkrů v této misi zničíme. Já si myslím, že jich bude docela dost. Jsem zvědav, na jaký číslo se až dostanete. Vy nám pojďte pomoct. Tam jsou miny? Byly to miny, že jo? Jo, tam jsou miny. A oni na nich ztratili ten raketomet docela dobře. Rozbíte toho průzkumníka a pokračujeme dál hnedka. Jejich armáda v této misi je opravdu velmi silná, takže jednoduchý to nebude. Na miny samozřejmě máme našeho průzkumníka, takže to půjde. Tak dobrý, tyhle ty dorazíme a můžeme dál odstřelovat. Artiny dopředu, jste moc daleco. Ale co pak tu máme, jestli pak tu není artinářský bunkr? Ty artinářský bunkry jsou strašně nepříjemný, to mi věřte. Oni nás prostě pořád můžou střílet. Tak vezmi ho pravě a dojde si k ostatním. Ty pojď dopředu, zapojíš se do boje. Artiny, připravit palby, rychle, nestrácejte čas. A napálte to do tohohle toho artinářského bunkru. Pěkný, ale zase jde na nás průzkumník. Musíte letiště být tak dobře bráněný? Asi musí, že jo, když tam mají atomovku, nebo když tam teda vezou atomovku. Tak, zničte ho. Jo, tady jsou ty miny. Když se postavíte o ten bunkr, artináři vystřílíte na všechno možný, jenom ne na to, co je důležitý. Opravovat. Budeme asi potřebovat i náboje, že jo? Jo, prostě je koupíme. Předposlední mise. Na co čekat? Zachajuji transport. Tady opravdu není na co čekat. Směšuji k cíli. Tak ještě jeden soustřel. Super, a pokračujeme dál. Máme tu mini, máme tady těžký bunkr a artinářský bunkr. Potřebujeme dostat ten artinářský. S těžkým nám potom pomůžou raketomety, že jo? Nebo vlastně můžou už teďka jít. Jo, ještě tam už teďka. Vaše rozkazy, pane? Mám si dát pauzu. Tak, doplňuji munici hlavně Artinám. Ty to potřebují nejvíc. Ty Artiny tady budou nejdůležitější. Já bych měl nejradši tak 10 Artin tady. Tak, střílej to pro něj. Asi nemá cenu dávat 6 raket na bunkr, že jo? To by bylo k ničemu, no. To ne. Necháme tam jednu raketu a budeme to takhle odstřelovat z dálky. Jinak raketomety mají teda samoopravy, takže jim to až tak moc nevadí, že dostávají od těch Artin. Akorát, že je potom chvilku nemůžeme použít, že jo? Neboj, už doplňuju, už to tam doplňuju! Jsem připraven na všechno rozradit. Jo, zničíme ten a hned přejdeme na tohle na levo.
tím budeme mít celý tenhle ten roh toho letiště odkrytej, což je dobře, protože právě přes ten roh letiště bychom mohli vstoupit dovnitř. Aspoň to zkusíme. Chtěl bych se dostat i k jejich zásobám. Raději ne. A to co nejdřív. Tak, tu máme jeden, takže pojďme na druhej. Čet, Vajdel tu vlastně stojí dobře, ten tu musí stát, aby ho viděl. Doufám, že tady nebudou měli nějaký další miny, nerad bych najel na miny. S jakoukoliv jednotkou. Tak, už pojďte dopředu. Nějaký úkol pro pokorného služebníka? Jo, můj úkol je rozbít ten bunkr. Tak už mi řeknete, co mám dělat. No, dostává pěkně ten bunkr, za chvilku máme. On je tam normálně zahrabaný. Ten bunkr je tam zahrabaný do země. Ten je na hodně dobrým místě. To se mi líbí, jak mají udělaný to opevnění, jenom kdyby to bylo třeba naše opevnění a ne jejich, to by se mi potom líbilo ještě víc. Tak, teďka máme další bunkr tady napravo, kam bychom ještě mohli dostřelit. Podívám se na to. Poslouchám. Ne, nedostřelíme. Jo, takže přesun. Pojďte dopředu, ať se můžete zapojit. A vy taky. Tahle ta mise je opravdu hodně drsná. Je to ta nejdrsnější mise asi, jakou jsme tady kdy měli. Dva raketomety s druhou hvězdou. Jdeme do nich. Stejně je musíme zničit. Jinak neprojdeme. Naštěstí naše armáda je dobře připravená, že jo? Podívejte se, jak je útočíme z obou stran, ještě z tři artiny. Já jsem na cestě. Jo, ale jo. Ne, oni tam měli 6 raket. To je docela drsný, ale dobrý, zvládáme to, zvládáme to. Pojď minomet, vystřel si do nich, to jim dá hodně. Tak ještě druhý raketomet a pokračujeme. Jste si tím úplně jistý? Urazit. Super, tak a rychle. Další bunkr už je tady, takže střílejte. A tenhle ten tank se půjde opravit. No, pojedeme mu i naproti, ať je to co nejrychlejší. Vy to budete hlídat a mezi tím raketomety se přidají. Jo. A průzkumník to tam radši projede, kdyby tam náhodou byly nějaký miny. Ale snad tam nejsou, že jo? Ne. Vypadá to, že ne. To byly jenom v tom rohu, no. Nemohu lokalizovat na přítele. Dobře, tohle rozbíte, pak je tady ten artinářský, ten je tady. Na ten bychom klidně mohli najet těžkýma tankama. Na ten artinářský. Protože ten těžký bunkr, co je tady, tam podle mě nedostřelí. To je moc daleko od sebe. Tak, rychle jedeme. Teď ten artinářský. Tak budeme chvíli střílet. Jo, tady máme opraveno. Necháme tady opravit. A ještě dojedeme pro munici. Bunkr máme. No jde to rychle, artiny rychle na přesun, honem, nestrácíme čas vůbec, že jo, pokračujeme pořád dál. Tady bude další těžký bunkr a to už je možná všechno, další budou až tady. Vypadá to, že jo, připravit k palbě. Mohli bychom se už podívat na to letiště. Pojďme tam, rozbijeme ten plot. Tak, průzkumník dopředu. Já se tím rozstřílej. Rozkaz okamžitě vyvážit. Jo, těžký bunkr a jednotky. Počkat, na tom letišti jsou další, cože? To snad není možný, těch bunkrů je tady tolik. Tak, toho průzkumníka zničte. Mám problémy se zaměřeným, pane. To zvládneš. Co mám dělat? Dnešní specialita? Jasně, ještě tam je bivoj. No jo, proč ne? Už je tady. Samozřejmě, bivoj s druhou hvězdou. Zastav s tím průzkumníkem, jinak se nám bude takhle pohybovat a my ho vůbec netrefíme. Jo, i když má druhou hvězdu, tak padne docela rychle. No, když do něj střílí minomet, tak se ani nedivím. Jo, další bunkr je na letišti, jasně. Někdo tam není, tak artiny, postarejte se o ten na tom letišti. Vy se tady přesuňte blíž k nám asi. Jo. A tady bych potřeboval raketomety, aby se postarali o tenhle těžký bunkr, co tady stojí. Tím bychom měli aspoň tyhle ty bunkry okolo nás vyřešení.
A jsme pryč. Jasně, ještě z toho kopce nastřílí Jartina, jo. Doufám, že se nestratí. To je dobrý tohle. Už můžu jít. Proč ten bunker nevidíme? No, dobrý. Dal bych si ještě 10 teka munice, prosím. Aha, náboje pro raketomety. No jasně, pojeď. Nemohu lokalizovat nepřítele. Tady jedna Jartina a kde je další? To je na letišti přímo. Vás. Vás? Musíme teďka dostat ty dva těžší bunkry. Nějaké rozkazy. Mohli bychom se podívat tady průzkumníkem, třeba ta Jartina není ani hlídaná. Vyrážím. Bude, že jo? Ale kdo ví, zkusíme to. Někdo tam není, třeba to vyjde. Tak kdo po nás střílí? Nemohu lokalizovat. Mini, Jartina a raketomety s druhou hvězdou. Jsem prostě nejlepší. Tak, jeden bunkr máme, to byl ten na letišti, teď dorazíme tenhle. Kdo je tam? A přesun, potřebujeme dostat tu Jartinu. Mizíme. A nás teďka nevidí? Ne, nevidí. Jej, super, super, doufám, že na ní budeme moc střílet. Oni jsou prostě i na tom kopci okolo Vyrážím. Toho letiště, to je šílená obrana. Nový cíl naprogramován. Kde se zbojuje? A, z letiště nám jede návštěva. Velká chyba. Zajec jako obvykle. Jeden bivoj? Rozumím se, to je docela slabá návštěva. Okamžitě opravit. Počkat. Kde ztrácíme průzkumníka? Jo, tady, to je dobrý. Ten se opraví sám. Vývoje, máme, dostaň tu Jartinu. Ale ty raketomety sem pojedou, že jo? No jasně. Rychle doplnit. Doplnit náboje našim raketometům, ať se můžou připravit k boji. Tady nám taky dochází náboje. Je zase nepřítel. Zase z letiště? Taky dostaňte. Ovšak všuty! Ne, oni sem nastřelili ty rakety a docela to zabolelo. Podíváme se, co tam je! Vyklidte pole! Co se děje? Ne, raketu mi dostaňte teda. Dejte tam 6 raket. Myslíte, my ztratíme naši raketomet. Ne! Jo, tady jsem. Ty se postaraj o tu Jartinu. Ta nám tady dělá strašně zle. Vás? Dobrá. Tohle doražte. Umírají příliš rychle. Dobrý, tohle bychom měli. Teď potřebujeme opravy. A tady doraž tu Jartinu a běž na ty miny. Ten už je mrtvý. Takový minový pole tady. Co to znamená bojovat proti zajcům? Nějaký veliký minový pole. Další náboje pro raketomety. Necháme tam 6 raket, třeba se nám to bude hodit. A velitel, ty pojď rychle dopředu. Musíš odhalit další bunkry. Musíme pořád střílet, nemůžeme ztrácet čas. Kolik těch min tam je? Je tohle vůbec možný? O v prvním kole. Jo, další bunkry. Jedeme. V prvním kole. Na tom letišti jsou vlastně Jartiny. Jedu na plný plyn. Už jsem na cestě. Jsou dvě vedle sebe. Vaše rozkazy, pane. Dobrá, vyrodíme kotvy. Jo, dvě vedle sebe tady. Je skrytý. Až znovu vystřelí, tak je sundáme. Tady. Vždycky jsem chtěl být krajiny archivy. Vejte, vystáhni se. Jinak jsme skončili. Přijmej zásah. Jednu Jartinu máme, takhle ji dostaneme. Přítel je skrytý. Oni pořád střílí na toho velitele. Stáhni se. Opravy, kde jsou? Dobrá. Trvá to nějak dlouho. Říkáte? Adios. Ano, pane. Rozumím. Je na mraky. Je nějaký velitel, jo? Jo. Dobrá, mluvte. Jo, jasně, jsem na cestě. Tak Jartina dostává pěkně, ale samozřejmě prostě i Jartina něco vydrží. Takže pořád nechce padnout. Už na tom pracuju, pane. Opravdu. No hurá. Trefa. Kdo chce stodilnou skládačku sajíce? To bychom měli. Jedna z těch dvou Jartin je mimo. Dobrá, hned to bude. Tak munice nám dochází. U všeho, co tady máme, nám dochází munice. Tak už mi řeknete, co mám dělat. Udělám s tebou krátký proces. Tak, ta druhá Jartina, kde je? Tady. Čemu krumpač, když máte pěkně velké... To nevím, jestli jsem dal úplně přesně tohle. Uvidíme. Nedal jsem to přesně. Čekám si na další výstřel. Ale střílí toho tam tuč, tak kde je? Máte pěkně velký kanon. Vaše rozkazy, pane? Teďka dvě Jartiny trefujou a ta třetí střílí na bunker, protože nemá dostřel.
No, to by mohlo jít takhle. Dostanu už konečně nějaké rozkazy? Nepřítel je skrytý. Právě se trošku bojím od toho našeho velitele, ten docela dostává. Pořádku, tak je to mě, ty jeďte dopředu. Já? Ztráta času. Přepinám, tak zase jednu raketu, no, jdeme střet na bunkr. Už na tom pracuju, to buď taky dopředu, kdyby to náhodou byly miny, ať o tom víme. To na neutočí. Tohle úsměv na tváři. A další artiny. Všude artiny, ale už jsme skoro u letadla. Mám si dát pauzu, nemohu lokalizovat. Dobře, artinu na letišti máme. Vedle tebe. Ukaž se, čerfe. Dobře, tady už máme náboje u artin, takže přesuňte se. Jsem na cestě. A ještě potřebujeme tu artinu tam objevit. Jsem připraven na všechno. Nějaký náboje pro minomet, to je taky potřeba. Tak, co tady ještě je? Tady bude nějaký těžký bunker určitě ještě a nějaký artinářský teda. Co se děje? Hned to bude. Udělám z tebe louži bahna. Ne, tam stojí normální raketomet. A ho zničíme. S tím nebude takový problém, že jo? Ten nemá tolik HPček jako ten bunker. 24 minut a 55 vteřin. Půlka času je pryč na tuhle misi. A my jsme ještě nezničili ani jeden vrtulník a ani jedno letadlo. No je tam zaseklej. Vypadá to jako, že je tam zaseklej. Co se mu to stalo? Nevadí, dobře pro nás. Artina s druhou hvězdou. No jo, když už nemají bunkery, tak tam musí mít normální artiny aspoň. Cítím ve vzduchu odměnu. Ten velitel bez hvězdy, toho zničíme taky. Samozřejmě. Pozor, tady byly ty miny ještě. Nebo už to máme odminovaný kompletně? Už to máme asi odminovaný. Dobrý. Tak, artinu máme. Super. Tak, jdeme si pro letadlo. Všechno sničím. Dostřejte ten plot, ať se tam můžeme dostat. Jsem prostě. Tam jsou miny. Bunker přímo vedle letadla. Jo, jsou tam miny. Tam jsou všude miny, to je celý podminovaný ještě. Ten bunker sničte hlavně, jak můžeme dostat to letadlo. Jsem si jako chlapti v Newcale. Celý letiště je podminovaný. Postravujte ode mě jeho v tomu. Jakou obranu tady mají dobrou, to musím uznat. Ta obrana je přímo šílená, to ani není dobrá obrana, to je šílená obrana. Hádám teda, že tady budou další miny, že jo, za tím plotem. Jdu tam. Ne, vypadá to, že nejsou. Tak jenom u toho letadla. Ale ne, další průzkumník. Dobrý, bunkr máme. Ale ne, to je nějaký větší útok tady. Rozumím. Nenávidím sadice. Dostaňte je, to zvládnete. A tady zničte první letadlo. Tady je první bombardér. Jo, přesně tak, jsme u prvního bombardéru. Vyhážím. Pro oslitování, stejně ti to nepomůže. Chybí mi tu pořádný soupeř. Chybí mi tu pořádný soupeř. Ano, tak už to zničte to letadlo. Chybí mi tu pořádný soupeř. Cítím ve vzduchu odměnu. Máme dalšího velitele, takže toho dostaneme taky. Ten tady asi vydal ty artiny, že jo, který pro nás předtím střílili, jenomže oni tam jsou další artiny. Je čas to tu trochu rozbourat. Bylo to skvělé, hoši. Tak, zpátky průzkumník. Abychom tady někdy nenajeli na ty miny. Musíme to opravdu pořádně odminovat. Raketomety s druhou hvězdou a minomet s druhou hvězdou sem jedou, jo? Tak si říkám, kolik tam těch nepřátel ještě je? Asi docela dost. Co to? Nějaký velký útok. Zatáhni dělo a stáhni se k nám. Musíme zvládnout tyhle na tom letišti, ty raketomety s minometem. Neď k tomu bunkru, ať tě nestřílí, už máš málo HPček. Dobrý. Ten minomet bude dávat strašně moc. Pojďte pomoct, Donem. Ne, přijdeme o raketomet. My přijdeme o raketomet! Obejď ten bunkr! Ne! To vůbec není dobrý tohleto. Teď pozor.
Naše artiny, když budou střílet na ten bunkr, tak nám zničí raketomet. Stejně tady, když tam bude střílet náš raketomet. A pal! Další, prosím. Páni, to bylo úžasné. Ještě tohleto. A potřebujeme... Jo, tady ještě nějaký raketomet. Jenom vůbec nevím, co tady dělá. Potřebujeme opravy. Pěď pryč, to je stáhní k artinám. Číkal se něco? Nechte mě Říkej! Ne, my jsme se zasekli. Dobrý, už to jede. Brzy nám dojde munice! Pojď se, další průzkumník jede. Ty se sem prostě sjíždějí z celý mapy. Jsem pod palbou, pane. Dorazit. Jsme u jejich zásob. Opravy, náboje. Výborně. 20 minut už jenom. Ale jeden bombardér máme. To kvůli tomu jsme zničili ten bombardér přijeli, že jo? Určitě jo. Jsem na cestě. Spotřeboval jsem skoro všechnu munici. Jo, teďka nás munici. Teda otahovka se v této misi docela dost najezdí. Teď už můžete zase všichni střílet. Tak ale tady nám je nějaký další jednotky. Dobrá, hned to bude. Vyběžte k těmhle těm nábojům, tady se doplníte. Jo, a ještě na tom letiště je nějaká artina, že jo? Ty nemáš náboje, takže ty se běž doplnit. 24. 16, to ještě stačí. Takže tahle armáda pokračuje dál. Tyhle se přidaj. A artiny musíme přesunout, už zase nemají dostřel. Jasně, všude jsou miny. Nižte artinu. Další jejich jednotky jedou zase s druhou hvězdou. Ty nám pojď pomoct. Artiny trošku dopředu, ať nám můžou pomoct. Ty tam dej 6 raket, ty tam dej taky 6 raket. No, střejte to do nich, honem. Minomet ztrácíme, musíme ho opravit. Připravte se k palbě. Spěchám. Ty miny nechte bejt teďka, ty nejsou vůbec důležitý. Ty jich tanky zničte, ne! Dobrý, a můžeme jít znova na ty artiny. Zase dopředu všichni. 18 nábojů, 4 náboje, 12 nábojů, vy se běžte doplnit. Mezitím otávka přiveze náboje pro artiny. Tuhle artinu už zničte konečně, super. Tak, teďka to musíme zničit tam, jak je to podminovaný. Aha, artinu musí dopředu, jo? Další bivoj jede. Bivoj s nultou hvězdou. Nečekal bych, že něco takového v téhle misi uvidím, ale těší mě to. Zničte ho. Tohle ještě ten, co jede s tou druhou hvězdou. Musíme trochu opravit i toho průzkumníka, i když má samoopravy. 18 minut do konce téhle mise. Jsem zde. Máme náboje, útok. Další útok, prostě musíme furt útočit. My nemůžeme přestat. Stačí už, stačí. Další průzkumník je kde? Tady. Pojďte to odminovat. Další průzkumník jede. Běchám. Tady někde nás střílí artina. Průzkumníci, běžte si pro ní. A naše artiny musí dopředu. Tenhle lehký tank se stáhne pro opravy. Artiny dopředu, raketometry pojďte, ty vezmi náboje. Další jednotky jedou, no super. Ne. To vůbec není dobrý tohleto. To není dobrý. Najďte tam. Je v kritickém stavu. Cíl, sám jsem tady. Něco? Ne. Tážná tyč je připravena. Počkat, jak teďka, abychom nezničili nějaký náš tank, že jo? Vyběžte do tohohle. Vy taky. A tady to potřebujeme nějak ustřílet. A potřebujeme opravy. Tahle mise je hrozná, tahle je úplně hrozná. Jste si tím úplně jistý? Jen když za to dostaneme medaily. Myslel jsem, že jsem nesničitelný. Použijte moje tělo jako střelu, ať není moje smrt zbytečná. Tak vy nemůžete moc pomoct, že jo? Jsi ty chmyze. Ne, my ztratíme lehkej tank. To byl poslední nápoj. Ne!
Ztratili jsme lehkej tank. Nikdy na něj nezapomeneme. Nikdy na něj nezapomeneme. Zemřel jako hrdina. Ovšak všuty, kdo na mě utočí? Nedá se nic dělat. Tadle mise je hrozná. Ztratili jsme ještě Artinu, ale to ještě můžeme opravit. Je mi to líto. Tohle se nemělo stát, ale bohužel. 16 minut do konce mise. Kde je nepřítel? Musíme táhnout. Vem si tohle. Pomáhá to proti životnosti. Další bylo jeden? No super, a my nemáme náboje. Kde je nepřítel? Útočím. Fire! Ovšak všuty. To na mě útočí. Smrt chasadům. Jeho čas nastal. Jo, to jsme ztratili jenom opravy. Já už jsem se bál, že jsme ztratili další jednotku. Začí, že jsme ztratili ten lehkej tank, už to je dost bolestivý. 15 minut do konce mise. Velká část letiště už je naše, ale celý letiště ještě určitě ne. Potřebovali bychom doplňovat jednotky, jenomže nemáme čas. To je lepší než chlípek. Výborně. Na ten lehkej tank musíme opravit. Nemůžeme ztratit další. Máme ještě nějaký zásoby někde, nebo už máme jenom ty zásoby, co jsme ukradli? Jo, tady máme ještě náboje. Kolik? 85 nábojů. To moc není teda. Artiny, střílejte, střílejte! Jsme skoro u letadla. Jasně, zase nám dochází náboje i u Artin. Jsem pod palbou, pane. Tahle mise je strašlivá. Opravdu jo. Tohle je ta nejtěžší mise, jakou jsme tady kdy měli. Taky že jo, máme první opravdový ztráty. No. Dobrý nápad. Nefitím útočníka, pane. Je to bolestivý. Vyražíš útok. Na jejich poslední chodinka. 14 minut do konce téhle mise. Takové místo jsem hledal. Zničte bombardér. Na to zautočit. Super, máme další bombardér. Artiny musíte vpřed. Mám si dát pauzu, můžu zaměřit. Další Artinu tady mají a další bunker. Systém naprogramován. A tamhle nastří další Artina ještě za tím letištěm, že jo? Spěchám. Bo to je ještě tady v letišti, jakoby? Teď nevím. 14 minut do konce, musíme střílet. Musíme bojovat s tím bunkrem normálně. Vyrážím. Ještě 3 vrtulníky tady jsou. Jedu na plný plyn. To bychom mohli zvládnout tohle. Uvítal bych nějaké rozkazy. Vrátte se k palbě. Pomozte nám, Artiny. Minomet. Dopředu. Potřebujeme zpátky průzkumníky. Poslouchám. Ty nám teďka hrozně chybějí. Tak. Ne. Tady jsou miny. Sedíme v pěkné popelnici. Sáhněte se, tam jsou miny. Ty průzkumníky potřebujeme hned. Jsem. Když to je vrtulník. Vyražíme. Dostanu už konečně nějaké rozkazy? Odkud to útočí? Od toho, Vko, já si myslím, že v téhle misi máš víc než dost rozkazů. A máš víc práce, než kolik bys si vůbec zvládnul. Žádný problém. Jsem ty opravy a ves to zbytku armády, honem. Otáhnu všechno, co není přibytek zemí. Nás přijejí nějaký Artiny. Jak si přejete? Někde je tu ostřelovač. Pravda, někdy je tady ostřelovač, ale někdy tady jsou taky miny. Tohle bude tvůj konec. Jo, ty jsou tady úplně na kraji. Podívejte. Kde je ta Artina? Ona je uvnitř nebo je venku? Já teďka nevím. Prostratím to na prach. Tážná tyč je připravena. Pane, nevidíme nepřítele. Hned tady je, ona je venku. Rychle zničte Artinu. Poslouchám. Jo, jasně, jsem na cestě. Dobře, to ještě zvládneme. Tenhle vrtulník máme, zbývají 2 vrtulníky na letišti. A máme na to 12 minut, abychom je zničili. No, jestli to stihneme, to zjistíme až příště, protože já si myslím, že z tohohle dílu by to bylo pomalu všechno. A myslím si, že tohle byl díl, ve kterém jsme zničili úplně nejvíc jednotek. Prostě úplně nejvíc jednotek, co jsme kdy v jednom díle Swine HD zvládli. Tohle byl prostě masakr. Masakr a náš lehký tank to nezvládnul. A časově na tom nejsme úplně nejlíp. Nevím, jestli tuhletu misi zvládneme. Mohli bychom. Ty vrtulníky už nejsou moc daleko, že jo?
a potom ta mise snad skončí, ne? Doufám, že jo. No, já úplně nevím, co teďka říct, asi už se s vámi jenom rozloučit a počkejte si určitě na další díl, protože nevím, jestli to zvládneme. Nevím, jestli zvládneme zastavit zajíce před tím, aby poslali atomovou bombu na naše hlavní město. Z tohoto videa ze hry Swine HD to bude pomalu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že jste se u něj bavili, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tady dejte odběr. A taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu. A pokud budete mít nějaké otázky, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně, se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Třeba opět z týhletý superový strategie. Takže zatím, čau!